75 kg, výška 177, trenér Coufal Jaroslav, počet zápasů 10, vítězných 2. Box trénuje amatérsky, mezi koníčky patří hraní na klavír, práce a četba. Dobře, začínáš,
pít! Stavební mistr, věk 20 let, sportovní klub Star Plzeň, váha 74, výška 166, trenér Radek Seman. Počet zápasů 16, vítězník 8. A já poprosím, aby se připravil na předávání cen pan Pavel Otas. Sekundanti z ringu. Víc úderů!
Vyhlášení vítěze. Vítězem se stává Jakub Lachou, Červený roh. Cenu přijde předat Pavel Kotas, náměstek primátora města Plzně. Tak, děkujeme. Teď si uděláme 5 minut přestávku a po přestávce přijde ocenění sportovců národní házené Plzeň a rugby klubu Plzeň. Takže 5 minut přestávka, prosím.